tenhle ten song patří všem, co mají potíže s figurou. Já jmenuju se Tučný a postavu mám vidulou. My jsme s Michalem, co si můžu jako vzpomenout, tak jsme nejvíc chodili do junior hotelu. To bylo v Žitné ulici. A tam vždycky, když jsme třeba přijeli z vystoupení ve 12 v jednu, tam vždycky pro nás, jako pro umělce, tenkrát měli odevříno. Na kvetou mrazem já zase našel klid, zas kvetu popel na zem a můžu nahlas klít. A nemusím se hádat a vynakládat kum, abych si mohl dát tajně malej rum. Potkávali jsme se hlavně tady teda na Letný, protože jsme tady měli takovou celou letenskou partu. Tady do Belvasu, který je tady vedle hotel Belvedere, že jo, na Belkrédyho třídě bývalý. Tak tam jsme taky chodili, tam Michal dokonce zpíval s jednou barovou kapelou. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen, pod sedmou kavalérii, jak krví rudne zem. Já si vzpomínám, že on teda vždycky, když měl takovou tu flamovací náladu, tak končil někdy nad ránem v jednom baru, který se jmenoval U Vrbiček. To byl opravdu taková štyrka, jo, která tenkrát existovala. A on vždycky tam, už tam měl pochopitelně svoje známý, ten personál a tohle, a vždycky tam přišel, už měl teda pod kloboučkem a vždycky ho posadili na jukebox a dali tam ty singly, který tenkrát Greenhorni jako vyprodukovali. A Michal tam zpíval naživo s tou nahrávkou. Jako. Ve dveřích mexická dívka stojí a ve vlasech růži má. Jsou dlouhý večery, když roznáší šery a ve svých snech jenom neobjímá. Já si myslím, že byl trošku opilej a říkal, tak já jsem král český country music a vy všichni umíte hovno. Jak on to tak vždycky říkal. A já jsem se tak na něj koukala a říkala jsem, ten kluk dělá frajer, ale v těch očích to vůbec nemá. V těch očích měl takovýho něco krásného, že mě to zaujmulo a celý večer jsem se furt na ty jeho oči dívala, možná ne celý večer, já jsem tenkrát byla vdaná ještě, ale zaujmul mě, protože Michal celý večer do mě trošku jakoby vandroval a já jsem ho upozornila, že tam mám manžela a on říkal, jo, pane inženýre, já jsem se nevšiml, že jste smluvně vázan tady s Martou. Že viděl prstínek, tak říkal, tak já už přestanu. No nicméně mě hned pozval, abych se přišla podívat, protože oni každý čtvrtek tenkrát hráli na Smíchově ty jejich salony. A tak jsem tam ve čtvrtek se přišla podívat, no a pak už jsme šli někam asi do junioru, nebo já nevím, kam se to tenkrát chodilo. No a takhle to pokračovalo, že mě telefonoval a tak dále. Vádlu, je konec snů, tak jako Napoleon tam, ty najdeš jednou sám v životě svým i to svoje vádlu. Já hocha znal jsem, jeho jméno Jimmy Hay, velký on, měl kolt a ještě větší sen, jednou noc se cenil, když ho ládoval, že je nebezpečný pistolnický král. Waterloo, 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 je konec snů, tak jako Napoleon tam, ty najdeš jednou sám v životě svým i to svoje Waterloo. Mě bylo asi 6 let a pro mě to bylo vlastně spojený s takovou věcí. Moje maminka byla asi 7 měsíců v Mexiku. A já jsem byla ve školní jídelně a jednou přišla úplně blondětá, úplně černá ženská, což po roce vlastně, což byla moje maminka. A v zápětí na to mě představila Michala, jo. Takže to bylo, tak, byl to takový jakoby silnější zážitek, jakoby dítě, se to takhle pamatuju. A no, on styděl se mě a já jsem se ho styděla, já jsem nemluvila, nebo jsem nemluvila samozřejmě, ale styděla jsem se taky hrozně, když jsem byla malá.
Takže my jsme spolu moc nekomunikovali. A ono se to potom zlomilo, až když vlastně se narodila sestra a ona byla hrozně upovídaná jako dítě a měla bezvadný hlášky a vlastně ta rodina začala jakoby fungovat, tak samozřejmě se to potom zlomilo. Já jsem si myslela dlouho, že táta je takovej chladnej, že moc jakoby emoce na něm nebyly vidět. Byl introvertní hodně a těsně předtím, než umřel, tak jsem se potkala s jednou léčitelkou, která ho léčila a ona mi řekla, on by za tebe dejchal. A já jsem na ní koukala úplně tak jako vyjeveně, protože mě to najednou přišlo hrozně takový jako intenzivní, jakože jako jsem pocítila ten vztah, jakože opravdu to tak je, že by za mě dejchal a že se to týká mě jako osobně, že to je opravdu jako vztah táta dcera. Dobrý den. Ahoj, jak pak to, že jsi dneska přišla s pejskem? Maminka povídala, abyste se ho tady nechal, on nám honí slepice. No to je od maminky hezký. Jo, a kdybyste ho prý nechtěl, tak vám mám připomenout, že různí lidi vědějí, odkud jste vzal ty tašky na střechu. Ne, já mám zvířátka rád, já jsem dobrák. Tak si zaspíváme. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla, která by mě chtěla, syna vychovala, zase panou byla. Která by mě chtěla, syna vychovala, zase panou byla. Kdybych já tě měla, syna vychovat tě, zase panou býti. Kdyby si mě musel políp udělat tě, do dřeva netíti. Kdyby si mě musel políp udělat tě, do dřeva netíti. Já se ho pamatuju jako rodinného kamaráda, ještě mnohem víc než zpěváka. Pamatuju se, jak s tátou sedávali u našeho tehdy ještě kulatýho jídelního stolu. Vím přesně, kde a jak seděl. No a on byl vlastně můj kmotr a bral tuhle tu roli strašně vážně. To znamená, že on vždycky, když přijel, tak mi přivez dárek, ale nikdy to nebyly hračky ani žádný sladkosti, když jsem byla malá, vždycky to byla knížka. A takhle vlastně on se mě snažil ovlivňovat životně, jako chtěl bych četla, takže v podstatě první knížky, co jsem kdy přečetla, byly od Michala Tučného. A odevšad, kde byl, tak mi posílal pohledy. Tak mám schovaný balíček pohledů od Michala Tučného. Jdem světa kraj a zítra třeba zpátky, dál sem a tam, všechny cesty jsou nám krátký, i když plný překvapení jsou a nesnází. Jo, přijde den, kdy vyletěl bych z kůže, však pocit mám, že děláme, co můžeme, když naše fidly nás provází. Máme prej zdraví ruce, ale obě pouze leví, práce nám překáží, věř ten, kdo ty fámy o nás šíří, neví nám, že jen křivdí tohle lží. Michal začal spolupracovat s Zdeníkem Nytířem, tak začaly vznikat úplně spontánně strašně moc krásné písně, které do dneška se prostě hrajou. A je to až neuvěřitelné, kolik těch písní skoro z národy zlidovělo, protože ta jejich spolupráce byla v podstatě založená, oni si rozuměli, oni teda si nemuseli nic říkat, jo, to prostě koukli na sebe a řekli, a bude to pomalá písnička, nebo přišel Zdeněk, přines kytaru a prostě měl blbou náladu a prostě rozjel doprovod, ale takovej jako zádumčivej. Nám kapele se to líbilo, no a on do toho začal zpívat, pověste ho, vejš. A my jsme, jo, to je. Takže některé hity prostě jsme okamžitě poznali a říkali jsme, to my chcem. Nad hlavou mi slunce pálí, konec můj nic neoddálí. Do mých snů se dívám zdáli a douší mi stále zní. Tahle moje píseň poslední, pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost, pověste Michal ho chodil s Evou Olmerovou
asi 2 roky předtím, než my jsme se poznali. A on vždycky říkal, že ho naučila zpívat. Já to teda nebudu úplně přímo opakovat, jak ona mu to řekla. Ale v podstatě, že mu řekla, musíš zpívat, když chceš zpívat česky, ty americké věci, tak musíš zpívat tak, že ti musí být rozumět, musíš prostě otevřít hubu a zpívat. Ta hra má svoje háčky, až vyprázdníme sáčky, půjdeme domů plačky, může vznít, kdo z nás bude bohatý. Já si myslím, že ona ho to naučila. Že potom i jsem třeba kdy si slyšela nějakou paní kritičku hudební, že jako Michal Tučný ten umí zaspívat country i telefonní seznamy. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, 1 rolík, 1 deka, všechno máme, co do sebe, obchod kvete, jen si račte říct. 4 kila, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zabalíme, klaníme se, to by bylo, prosím pěkně, mohu nechat o 11 deka víc. A potom taky on velmi dobře poslouchal pana Suchýho, on ho měl rád a myslím, že i od něj se učil. On byl Michal absolutní sluchař, takže jemu nemusel tam chodit každý den a poslouchat, ale myslím, že mu stačilo a že se mu líbilo, jak ty lidi zpívají, tak to prostě dělal taky. No. Nikdy jsme vlastně se nedostali do nějakého osobního kontaktu, na rozdíl třeba od Jitky Molavcové, která s ním točila i nějaký televizní pořady a tak, tak jenom tenhle ten přes oči, jako v tom divadle, kdyby seděl v 6. řadě, tak jsem ho ani neviděl, ale on seděl v 1. No a samozřejmě přes uši. Víte, kterou písničku od něj mám nejradši? Tu nejjednodušší, Lojzu a Lízu. Michal Tučný totiž měl v sobě něco, co chybí. Co chybí všeobecně, nejenom v naší vlasti, ale po celém světě. On měl v sobě takovou tu čistou dětskou duši. Když se na mě díval, tak jsem měla pocit, že mi říká, Jitko, mám tě rád. On i v tom zpěvu měl to srdce na dlani. Jednou za mnou přišel Michal Tučný se Zdeňkem Rytířem a říkali, hele, neudělal bys nám koncert jako režisér ve Valdicích ve 3. nápravně výchovní skupině. Chceme prostě to udělat tak, aby opravdu ty vězni, co tam jsou léta letoucí, tak aby se začali nějakým způsobem vychovávat, vzdělávat. A aby jsme měli radost ze života taky trošku, a pak je to taková výzva udělat za těma mřížema a betonovými blokama a tak udělat takovýhle koncert. Takže jsme si to rozdělili, Zdeněk na starosti hudbu, já jsem na starosti ten přenos a vlastně prvně v historii asi televize si někdo objednal přenosák soukromně pro sebe, jako soukromý producent a udělal televizní přenos. Takže my jsme si s tím vyhráli, já jsem to nazval dokumentární koncert, tu věc, a udělali jsme tam, já nevím, asi půlhodinový pořád i s nějakýma vsuvkama, aby jsme vysvětlili, co jsou to Valdice, jak Valdice fungovaly za minulého režimu, kde se tam ty lidi vzali, jaký to jsou lidi. No a myslím si, že se to docela povedlo, protože tam prostě byly takový ty tetovaný vězni, takový ty hory prostě, který kdyby šli po ulici, tak před nimi všichni utečou a oni při těch písničkách Michalových měli slzy ve očích. V té době toho nadšení porevolučního to byl takový zajímavý počin a ten Michal si tou svojí osobností a tím svým úžasným pohledem, tím výrazem v očích, kde plápolaly ty plamínky a kde člověk viděl takovou tu bezmeznou upřímnost, tak tím si získal celý tohleto velmi zvláštní publikum. Ahoj, kluci! Thank you.
noci budou teď dlouhý, má drahá. Jak dnešní v Lapáku valdický. Ty jsi daleko tam, kam se nedovolám. Mě teď zbývá jen smutek a dým. Většinu textů Michalovi napsal Zděnda. Poslední kovboj, tam napsal i hudbu, abych tu žil, rád se broustám rosou, koukám, jak celá země vstává, takhle můžu číst asi půl hodiny. V podstatě bych řekla, že tohleto studio postavil Zděnda kvůli Michalovi. To byla prvotní jeho idea, že tady v klidu sebe moc točit, nebude tady omezení, žádný časový, hodiny a tak dál. Čili, že ta tvorba bude veselá, klidná a všechno. Snad jsem si zmýlil odjezd vlaku. Měl zpoždění snad 100 let. Já měl namířeno k táboráku. Co měl se konat naposled. A místo něj kouř nákladňáků mě v tomhle koutě přivítá. A louky plný paneláků, skrz který slunce prosvítá. Tak přijíždí poslední kovboj, sombrero máčklé do čela, schvácená herka líně kráčí, jako by dálnist ho nechtěla. Tak přijíždí poslední kovboj a nerad ráží do lidí. Tak přijíždí poslední kovboj a nikdo z vás ho nevidí. Michal neměl ty zpěvácký manýry. Michal byl kamarád, neprudil, neotravoval, čekal. A to měl Zděnda rád a dělal to s velkým gustem. Dokonce teď už třeba se na mě bude zlobit někde nahoře, ale on neměl moc rád country, on měl rád Michala. Čili on psal Michalovi country, protože ho měl rád. Nebylo to z lásky ke country. Chtěl bych být medvídkem, už jen proto, že bych ji snad tak vlastně neměl rád. Pili novou hlavu mít, pak bych se smál. Vždycky stejně příjemně a kýval se dál a dál. Jen s tím úsměvem, co v továrně by natiskli. A klidně bych přežil i její největší nesmysly. U nás, když se točilo ve studiu, tak byl zvyk, že všichni dostali najíst. Takže chodili ke mně do kuchyně a tak tam seděl Michal. A naproti němu seděl Honza Bunzl, to byl geniální manažér Vaška Neckáře. A on přežil koncentrační tábor jako malý dítě a pak už měl potřebu jíst a jíst a jíst a jednoho dne byl nezvažitelný v té době, čili měl víc než 170 kilo. A seděli naproti sobě u nás v jídelně, jedli a ten Michal se tak zamyslel a říkal, hele, taky máš hlad, i když žereš? On měl zvláštní humor, někdy to bylo už hodně hraniční, že tou dobou, tenkrát nám to přišlo už jako hodně nepříjemný někdy, ale měl takový zvláštní smysl pro humor a jeho oblíbená věc byla, když třeba jsem šel, nedej bože, trošku spát dřív než kapela a on se vracel na pokoj jako hrdina mocně přicházející na své lůžko, tak mi třísknul kolem půl třetí, třetí hodiny v noci na dveře a začal zpívat Už nejsem volná. Já se říkal, prosím tě, já spím, můžeš mě...
Já jsem ti jenom chtěl říct, že už jsem zadaný, že už se mnou prostě nic nebude. Dobrou. A odkráčel do svého pokoje. Táta byl hrozný trémista. On vlastně před každým koncertem, i když ho hrál už po 50., tak vždycky měl trému. Nikdo na něj nesměl mluvit, kouřil jednu cigaretu za druhou. Občas si dal panáka, tam samozřejmě asi možná vznikly nějaký problémy, ale on měl trému, i když hrál u táboráku. On prostě, i když hrál u táboráku pro nás, jako pro děti, když jsme ho donutili, aby za náma přijel na tábor, tak měl trému vždycky. Michal byl nervák docela. Michal byl nervák a ne před lidma, když jsme hrál před normálním publikem, to byl Michal, takový ten suverénní, jak ho známe, ale my jsme vždycky se někam zavřeli, třeba v Ústí nad Labem, jsme bydleli v hotelu Vladimír a dostali jsme tam takový nějaký agitační středisko, bývalý hospodu, kde prostě byl sál a tam jsme si mohli dělat, co jsme chtěli týden, ale musel z nás vypadnout prostě krásný pořad pódiový pro krajské kulturní středisko Ústí nad Labem, kde měli, aby byli slavnější, tak tam je několik hvězd z Prahy, byla tam tuším Helena Vondráčková, tenkrát u nich Vašek Neckář s Bacilama a Michal Tučný s Tučňákama. Takže my jsme tam týden tvořili, taky se tam míhal Michal Horáček, jako jeden z nejbližších textařů Michala Tučného. Ten i psal ty spojovací texty, takže jsme vždycky si udělali takový jako briefing k tomu, vychytali jsme chyby, vylepšili jsme to. S Michalem jsme se domluvili, jak by to měl podat, ty spojováky, ty texty moderátorský. A bylo to hrozně příjemná práce, bylo to hrozně fajn, ta muzika byla krásná, mě nevadilo, že jsem každou píseň slyšel několikrát, naopak mi to dělalo radost. No a takhle prostě, když se to celý vytvořilo, tak tehdy v tom systému, který panoval s těma kulturníma střediskama, krajskýma nebo pražským, tak se to muselo přehrát jako těm šéfům té agentury. A tam Michal měl ty nervy, tam byl nervák.